Celý svět si i v koronavirové krizi na začátku srpna připomněl památný den romského holokaustu. 8. srpna zároveň uplynulo 80 let od vzniku tehdejšího cikánského tábora v Letech u Písku. Na jeho místě by do 3 let měl vzniknout nový památník. A nedaleký Vepřín by dělníci měli začít bourat už tento podzim. Hostem Romea TV je Jana Horvátová, ředitelka Muzea romské kultury, které areál v Letech od dubna 2018 spravuje. Hezký dobrý den, vítejte. Dobrý den. Je to zázrak, že po tolika letech a po tolika slibech nejvyšších politiků památník v Letech nakonec bude, nebo je to spíš ostuda českého státu, že k tomu dojde až v roce 2023? No, asi ani zázrak, ani úplně ta ostuda, nevolila bych úplně tak příkrá slova, já spíš to považuji za jakýsi vývoj té společnosti. A je to vlastně menší zázrak, to určitě je, protože si pamatuju po revoluci, jak jsme tyto věci začínali řešit a zdálo se to být skutečně nereálné, tak je vidět, že těch 20-30 let té společnosti něco znamená a že ta společnost se někam vyvíjí. A to je dobrá zpráva. Ta netrpělivost, samozřejmě často jsem také velmi netrpělivá, ale už jsem si v této své pozici zvykla, že to k ničemu nevede. A myslím si, že to je skutečně dobrá zpráva o jakémsi vývoji této společnosti. Nepochybně. Připomeňme, že odkup Vepřína schválila už Sobotkova vláda přesně před 3 lety, teď to budou 3 roky. Podle vás, kdo z českých politiků měl na tom největší zásluhu? Tak. Samozřejmě, romští aktivisté, vy jako muzeum jste se snažili nepochybně činit Růžička už od 90. let, předseda výboru pro očkodnění romského holokaustu. Ale pokud zůstaneme u té politické roviny, kdo měl na tom největší zásluhu podle vás? To určitě já nemůžu posuzovat. Já mohu říct, proč byste nemohla? Svůj subjektivní pohled. Ano, ano, já po vás chci subjektivní pohled. Já chci vidět, ale co jsem zaznamenala já ve svém působení v muzeu, tak to určitě bylo v této věci velké angažmá Vladimíra Mlynáře na postu ministra pro lidská práva, ano, pro lidská práva bez portfeje. Byl to Petr Uhl bez pochyby, který byl také vlastně v rámci té mezirezortní komise pro záležitosti romské menšiny. Byl to určitě vlastně první, bych řekla, Pavel Bratinka, díky jeho zprávě tehdy vznikla ta mezirezortní komise, dneska vlastně Rada vlády pro záležitosti romské menšiny. To bylo tehdy velmi, bych řekla, objevná věc, která posunula ty naše věci dopředu. Pardon, ale to jsme hodně daleko. To jsme hodně daleko. A tak když se teda posunu, tak nemohu vynechat Daniela Hermana. Jehož si myslím, že lví podíl na tom, že se to skutečně za jeho ministrování podařilo prosadit. A určitě je tam i Jiří Dinsbír v kooperaci. Tak, ale já jsem určitě zapomněla na mnoho lidí, kteří se o to snažili. Teď prostě ty politiky, tam byla i spousta dalších takových úředníků, jako třeba Viktor Dobal si uvědomil. Pardon, zapomněla jste na tehdejšího ministra financí a současného předsedu vlády Andreje Babiše? Měl nějakou zásluhu na tom? No tak určitě zásluhy má už díky tomu, že to nakonec došlo ke schválení. I záležitost s demolicí Vepřína, kdy mi vlastně tam z vládního rozhodnutí byly alokované peníze, ale pořád nebyly uvolněny k čerpání. Ano. A pan premiér Babiš nakonec dal jaksi pokyn pro jednání vlády a ke schválení došlo. Takže určitě ano, bez jeho jaksi rozhodnutí by to asi taky nebylo možné. Máte pocit, že to jeho rozhodnutí nějakým způsobem ovlivnilo to jeho, ten jeho nepříliš šťastný výrok? Připomeňme, skoro před rokem, před schválením odkupu Vepřína, tady v září 2016 vlastně zpochybnil existenci romského koncentračního tábora v Letech u Písku. Byl to podle něj pracovní tábor. Za svá slova se později omluvil, podle něj byla vytržená z kontextu a později uvedl, že se už domluvil právě s ministrem kultury Danielem Hermanem, že uvolní peníze na to, aby se vyřešil prasečák v Letech u Písku. Nechtěl tak podle vás Andrej Babiš uhladit
ty své nepříliš šťastné výroky. Taky těžko sahat panu premiérovi do svědomí, ale jak se říká, všechno zlé je k něčemu dobré. Čili myslíte takže si, že ano? Toto neobratné vyjádření možná trošku urychlilo ten děj věcí, určitě mediálně teda nahrálo tomu, aby se ty věci potom staly správně, ale jak to pan premiér měl, těžko soudit. Nicméně to není jenom otázka pana premiéra, my to sledujeme i v posledních letech, že řada politiků i na lokální úrovni nebo na nejvyšší politické úrovni se občas vyjádří záležitostem romského holokaustu a tak podobně. Jsou neobratná, nešťastná, svědčí spíše o jejich nedovzdělanosti. Ale na to už jsme si trošku zvykli a z těchto důvodů je tady Romea, je tady Muzeum romské kultury, aby tyto stereotypy a mýty napravovalo. Ano, dostaneme se k tomu určitě trošku hlouběji už za chvíli. Obecně máte pocit, že ta debata kolem Letů písku, která v médiích byla poměrně živá, vzbudila zájem o romský holokaust obecně, o kterém se pořád prostě neví moc? Určitě, já zase musím jít trošku do historie, taky nenadarmo jsem historik, ale vlastně od první poloviny 90. let se to téma dostávalo do médií a já si pamatuji velký takový boom v roce 98, kdy už právě to skoro vypadalo, že se podaří nějak zatlačit na likvidaci vepřína, nebo byla ta debata v médiích opravdu velmi široce jako rozložená, ale tehdy se to nepodařilo, bylo to ještě moc brzo, ale všechny tyhle debaty si myslím měly velký smysl, že minimálně jisté spektrum té společnosti opravdu dostali dál, dostali hlouběji do toho tématu a dneska už je tady jistý segment společnosti, který o těchto věcech ví, ale pořád zůstává obrovské kvantum lidí, kteří neví nic a jsou zajetí opravdu mýtu. Proč si myslíte, že romský holokaust nezajímá na rozdíl třeba od slovenských nejvyšších politických špiček české politiky? 2. srpna, kdy si připomínáme romský holokaust, tak český premiér byl na dovolené, prezident Miloš Zeman na výročí nikterak nereagoval. Komentátor aktuálně CZ Martin Frendrich ostatně k tomu dokonce píše, nezájem premiéra a prezidenta o výročí romského holokaustu je hrubá chyba, jež český rasismus de facto podporuje. Tohle byste podepsala? Tak úplně to nepodepíši. Já si nemyslím, že by tato společnost byla jako rasistická. Je tady spíš hodně neinformovanosti, netolerance. To souvisí už s otázkou vzdělávání ve školách, které prostě není určitě dostatečné ve věcech kultury a dějin Romů. To tady bojujeme 30 let, trošku s větrnými mlýny. Ale jakási ta ignorance tam je, nebo nedostatečný důraz na to téma. Pan premiér Babiš, nutno přiznat, byl na jednom našem pietním aktu v Brně. To asi možná bylo taky v té době, kdy trošku možná to bylo takové vyhrocenější. Teď už nebylo samozřejmě to letos. Ne, nebylo to letos. Teď samozřejmě bychom rádi, aby přijeli na pietu do Hodonína 20. srpna a ta je zase v jakémsi stínu, což nás moc mrzí. Přece jenom do Letů alespoň přijedou, je to blíže té Praze a do toho Hodonína, které bylo stejné zařízení jako Lety jen na Moravě, tak tam prostě se moc nejezdí. To nás mrzí, my to sledujeme, ale co se dá dělat? No? Když se vrátím k té původní otázce, pardon, čím to je, že české politiky to téma nezajímá? Já si myslím, že tam je to jedno s druhým. Ono to začíná opravdu už tím vzděláváním dětí v základní škole. Dneska většina dětí v základní škole se nedozví nic o holokaustu Romu. O tom židovském ještě jakž tak. Ale máte pocit, že nejvyšší političtí představitelé nevědí o romském holokaustu? Myslím, že nevědí. A mnoho z nich v rámci své praxe si myslí, že vědí o Romech hodně, protože se s nimi někde setkali, někde něco viděli v médiích. Premiére Andrej Babiš a Miloš Zeman, prezident České republiky, nevědí o romském holokaustu podle vás? Myslím si, že ty informace budou velmi povrchní. A my to sledujeme dnes a denně, já teď nemluvím ani o premiérovi, ani o panu prezidentovi, ale třeba jistý starosta nejmenované obce se vyjádří nějak o holokaustu Romů, protože si to spojí se současnou situací a vidí, že tady máme nějakou množinu takzvaně sociálně vyloučených, zejména Romů, a on už si to napasuje na historickou situaci a už ví, jak to bylo za války. A to jsou ty stereotypy, pokud nemáte vzdělání, zabřednete do těchto mýtů velmi lehce. A ty děti to nedostávají, to penzum informací ve škole. A stále je to těžko prosaditelné, aby se do učebnic tyto informace dostali. Věříte tomu, že tam dodnes nejsou?
Není to spíš, že to nepřináší těm politikům politické body, že to není úplně populární téma? Tak. Ono popíchnout na vyloučené lokality je samozřejmě jako pro mnohé politiky, řekněme, velmi laciné a to může přinést jim nějaké politické body. Romský holokaust asi těžko. No víte, to já se tím vůbec netajím. Můj pohled na řešení romského problému u nás je ten, že to je otázka politická. Samozřejmě, že se to politikům a především volitelným stranám nevyplatí řešit integraci Romů. Takže ani s tímto programem do voleb nepůjdou. A vidíme to i podle toho, že samozřejmě v parlamentu nejsou romští zástupci. A to je taky obrovská chyba. Takže ta snaha o tu integraci u nás jako není jako záměr, protože prostě ten čtyřletý mandát vlády je krátký a prostě ta politická strana nebude zvolená, pokud si tento program tam dá. Takže my hasíme ty požáry tak, jak je to nutné, ale není to programové, no. Já z vašich slov cítím, jako by vás to vlastně vnitřně netrápilo už. Už jste vlastně vůči tomu imunní. Ne, mě to trápí samozřejmě. Já jsem i s tou dobu dokonce zvažovala, že pokud bych dostala nějakou solidní nabídku, že bych do politiky šla, ale nakonec vidím, že ani ten zájem vlastně nebyl, anebo u těch stran, které nejsou volitelné. Takže my máme dneska řadu. Myslím, že vás netrápí to, že čeští politici nejeví tolik zájem o. No, mě to trápí, ale já s tím nemůžu nic udělat. Já to můžu tak hlásat do světa, já to můžu říkat. Vy, velké politické strany, máte si tuto kartu zvednout, pokud se tady má něco změnit, ale ty politické strany vědí, že by tím ztratili body ve volbách, takže to neudělají. Takže romské téma je u nás jednoznačně podle mého názoru politická záležitost. Na druhou stranu bylo hodně radnic, které si romský holokaust připomněly symbolicky vyvěšením romských vlajek. Pak je tu ale předseda třeba hnutí Trikolora Václav Klaus junior, který na svém Facebooku právě 2. srpna v den památky obětí holokaustu sdílel protiromský vtip. Vy jste ho jako muzeum vyzvali, ať se omluví. Přišla už od něj nějaká reakce? No tak jenom to, co bylo v médiích, jakási menší snad satisfakce tam byla, ale je to minimálně ostuda. Ale myslím si, že pan Klaus dobře ví, co dělá, on není hloupý, ale on cílí na určité spektrum voličů, takže ví, jak volit slova, aby ty voliče z této, dejme tomu, skupiny sociální získal. No a tam potom ten stereotyp, jaksi posměch k Romům, je něco velmi populárního a i populistického vlastně z jeho strany. Vy jste to už naznačila. Říkala jste, že vy se snažíte bojovat i proti těmto stereotypům, proti těmto výrokům. Jaká je vlastně strategie organizace Muzea romské kultury? Vyjadřujete se kriticky pouze k těm věcem, které se týkají nějakým způsobem holokaustu? No tak naše organizace je především paměťová instituce, organizace v kultuře. Jsme klasické muzeum, takže my nemáme nějaké politické ambice, v žádném případě to ani není slučitelné a věnujeme se teda otázkám dějin a kultury. Ale samozřejmě s tou současnou kulturou souvisí i soužití v této společnosti, které nám nenechává nás klidným. A tady si myslím, že je role té kultury podílet se na zlepšování soužití, ale i to vzdělávání tam má svoji pozici. Takže na těchto místech my se vždy snažíme zapojit, pokud vidíme, že dochází k nějakým zkreslením. Pokoušíme se otevírat úhly pohledu. To je asi to hlavní. Není vaší ambicí trošku víc reagovat, protože pokud jsem se díval třeba správně, nezaznamenal jsem žádné odsuzující reakce třeba vůči nedávnému komentáři ombudsmana Stanislava Křečka, který v deníku Právo mimo jiné napsal, že zatímco Afroameričani se v Americe podíleli na vytváření bohatství společnosti jako otroci, Romové v Evropě se na takovém vytváření nijak nepodíleli. Ano, nestálo by za to, aby Muzeum romské kultury vám na to řeknu svůj názor. Víc trochu reagovalo na tyhle. Víte, já jsem se poměrně hodně vyjadřovala ke kandidatuře pana Křečka, ano, než došlo k jeho volbě. Ano, ano. Řekla jsem to, myslím, jednoznačně v médiích a byl zvolen. Takže já už jako nepovažuji za nutné teď se k jeho angažmá vyjadřovat, protože si myslím, že každé takové slovo je jenom reklamou na jeho výroky a v tom já se podílet opravdu nechci. Já jsem panu ombudsmanovi napsala osobní dopis po těchto jeho výrocích. Poslala jsem mu i nějakou naši literaturu, kdy on by měl šanci rozšířit si obzory.
Taktéž jsem obeslala paní Šimunkovou, sympatie k této paní jsou na mé straně, já znám její působení z minulosti, je to velmi kultivovaná paní a ta i navštěvuje naše akce. Takže to je asi vše, co bych k tomu chtěla říct a nechci se podílet na nějaké na rozšiřování reklamy, prostě negativních výroků, aby ještě více takový politik nebo takový vlastně taková osobnost sbírala body u té části veřejnosti, na kterou cílí. Jde mi o to, jestli by muzeum, které vlastně co do romských organizací má vlastně výsadní postavení, jste jediná romská organizace, která je státní příspěvkou organizací. Jde mi o to, jestli Romové nepotřebují zastání v těchto chvílích právě o takové organizace, jako je třeba Muzeum romské kultury v Brně. No, zastání určitě ano, ale je otázka, jestli toto je zastání. Já už jsem to řekla a myslím si, že budeme spíše nahrávat výrokům pana Křečka, pokud je budeme různými způsoby komentovat. A pokud nejde zrovna o osobu Stanislava Křečka, máte pocit, že muzeum je dostatečně slyšet v těchto věcech, pokud někdo, a netýká se to pouze holokaustu, někdo vznese nějaký protiromský výrok? Je to vůbec vaše strategie? No, já hlavně musím říct, my jako nejsme úplně romská organizace. My jsme opravdu státní muzeum. Nejsme vlastně žádná neziskovka a neděláme tyto věci. Děláme kulturu. Je to zjednodušení. No, jsme paměťová instituce a paměťová instituce má taky svůj rámec působení. Nemůžeme být aktivisti. Nemůžeme. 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 Jsme státní muzeum, my pracujeme pro tento stát a hospodaříme s jeho majetkem. A dá se ze stereotypy těmi každodenními, těmi nehistorickými, bojovat i třeba prostřednictvím historie? No určitě, a to je právě ta naše role. Historie, vzdělávání, informovat veřejnost. Ale žádné aktivistické akce od muzea nečekejte. Pokud je dojem, že se nedostatečně vyjadřujeme k událostem, můžeme o tom mluvit, ale jak říkám, zase my musíme udržovat určitou loajalitu taky samozřejmě k našemu zřizovateli, kterým je Ministerstvo kultury. A co ti myslíte, že musíte udržovat loajalitu? No, nebudeme se zapojovat do aktivistických akcí, abychom demonstrovali jako muzeum. To můžeme soukromně, jako já, soukromá osoba, kolegové, zapojujeme se do různých petic, ale jako představitelka muzea musím velmi vážit, do čeho skutečně jako muzeum zapojím. Tak vidíte, že k panu Klausovi jsme se vyjádřili. A vždycky, když máme pocit, že dochází k takovýmto zkreslováním, kde právě muzeum má velkou svoji působnost a kde lidé můžou číst naši literaturu, přijít do naší expozice a narovnat si ty falza, které vlastně i nevědomně mají ve svém vědomí nebo podvědomí, tak to je právě naše pole. Za 3 roky chcete kromě památníku v Letech otevřít taky v Praze centrum Romů a Sintů za zhruba 26 milionů korun. Pokryt by to měl grant z norských fondů. Jako organizace budete mít na starost tedy nejen muzeum, ale i letský památník, památník v Hodoníně u Kunštátu a nově tedy ono centrum. Jak to chcete všechno zvládnout? No, to se uvidí. Samozřejmě ta situace není jednoduchá. My cítíme, že máme nedostatek pracovních úvazků, ale to všechno jsou v dnešní době tak těžké věci, že víme, že nemáme šanci dostat další. My jsme historicky vznikli z neziskovky. A vlastně bylo to velmi těžké vlastně dosáhnout toho, aby si nás stát vzal pod sebe. Takže my jsme do toho šli i za velmi stížených podmínek, kdy jsme dostali málo úvazků, které nebyly adekvátní tomu penzu práce, které my už jsme tehdy vykonávali. A tak je to vlastně historicky, ale To zvládat? No, snažíme se, jsme stateční, je u nás vysoké pracovní tempo, musím to říct, je u nás i někdy velmi taková jako napjatá atmosféra tím velikým pracovním vytížením a zpravidla, když k nám někdo nastoupí do muzea a přichází s tím, že jde do muzea a tam asi je, lidé jsou zvyklí, že to je nějaká klidná práce a tak, ale my už u výběrových řízení říkáme, u nás je to jinak, u nás je to velmi intenzivní, přesto bývají lidi velmi překvapení a někdy nám odchází právě z těchto důvodů vysokého pracovního nasazení. Mm-hmm. Proč vlastně potřebujeme další organizaci zaměřenou na historii Romů? Protože pokud mám správnou informaci, tak centrum bude vlastně taková nová paměťová instituce a bude to specializované pracoviště Muzea romské kultury. Je to tak?
My jsme byli pověřeni tímto úkolem. Byla to myšlenka, která vznikla mezi přeživšími ze skupiny českých Romů a Sintů. A vláda vlastně vyhodnotila, že my bychom měli být ta instituce státní, která teda zastřeší tuto myšlenku a tuto aktivitu. My jsme ji přijali, je to pro nás samozřejmě výzva. A pravda je, že naše muzeum, které je doposud teda jediným muzeem kultury Romů a Sintů vlastně na světě, tak to globálně, kdy řeší to téma, tak pracuje v Brně. A my známe i takové různé komentáře Pražáků, kteří říkají, no ale do Brna je daleko, jako kdyby jeli někam na východ hodně. Takže my už dlouho slýcháme vlastně od našeho založení, že něco takového by mělo fungovat v Praze. Takže my jsme to v našich vizích měli určitě. Dobře, a na co se tady budete soustředit? Na co se nové centrum jasně v Praze Romů a Sintů, které má vzniknout ano, v roce 2023? Otevřít veřejnosti, no. Ano. Tady toto pražské pracoviště by jednak mělo být samozřejmě ano, klasickým muzejním pracovištěm, tak jak bude naším specializovaným, ale bude ve velkém kontaktu a ve velkém napojení na letský památník, protože vzniká právě z té myšlenky, kterou přeživší měli, že v Letech nechtějí nic velkého, chtějí tam opravdu důstojnou připomínku v té krajině, ale nic velkého. Tu hlavní aktivitu k tomuto tématu chtěli v Praze. Takže jednak, co tam bude? Ano, jednak tam bude zase výstavní prostor, ale spíše menší, protože i ten prostor vily na Velvářské, kterou máme, je velmi omezený. Ale budou tam hlavně komunitní aktivity, nejen těchto skupin Romů, ale vůbec Romů všech komunit u nás, které budou mít zájem se tam scházet. Budou tam edukační programy. Pardon, že vás přerušuju. Chcete se i, protože chápu, že Muzeum romské kultury v Brně se věnuje historii Romů od počátku až do poválečné doby, nebo do holokaustu. My se věnujeme historii v neomezeném... Mám pocit, že se vlastně tady nikdo nevěnuje systematicky té novodobé historii Romů. To chcete dělat v návaznosti právě na otevření nového centra v Praze? Muzeum romské kultury má celkem jen dva historiky, takže to je taky otázka, co oni mohou zvládnout. Já nemohu zde slibovat, že budeme dělat výzkumy na nedávnou minulost, protože to opravdu zatím v našich kapacitách není, ale my určitě chceme navázat dialog s veřejností, čili i skrze historické naše záležitosti a programy zapojit veřejnost do těchto debat. A to chceme právě i skrze Letský památník a Pražské centrum. Tam jsou velké plány právě na různé debatní setkání, kruhy, kdy naším cílem je opravdu jednak z té historie a i z těchto debat o tom, co se odehrávalo za války, odehrálo se po válce, odehrává se dnes, pomoci zlepšovat soužití, i když víme, jaký je dosah kultury a osvěty vůbec, že to není ten přímý dosah. Ale nebudete se hrnout do zkoumání novodobé historie Romů, nedávné historie? Říkám, nemůžu to slibit, máme jen dva historiky. A teďka už nyní ti dva historici jsou naprosto přetížení přípravou expozice pro Hodoninu Kunštátu památník, přípravou nové expozice pro památník v Letech, takže kapacita dvou pracovníků je opravdu omezená. Tady toto slibovat zatím opravdu nemohu. Není to škoda? Škoda to je, ale je to opravdu otázka i těch úvazků. A my nemáme šanci na získání dalších úvazků. Když už jsme u personálií, už víte, kdo by mohl vést Centrum Romů a Sintů v Praze? Proběhlo už vlastně velmi, bych řekla, široké výběrové řízení na tuto pozici a máme vybranou kolegyni paní doktorku Olgu Vlčkovou, tady z Prahy, která má velké zkušenosti s projekty, a už ji nyní zapojujeme do spolupráce, byť zatím ještě finance z projektu čerpat nemůžeme. Čekáme na schválení našeho zřizovatele Ministerstva kultury, ale paní Vlčková už se s námi zúčastňuje akci a mohu určitě pozvat veřejnost na 8. září, kdy budeme právě v Praze dělat tu díky koroně odloženou prezentaci projektu Pražského centra a zde už by se i veřejnost měla s paní doktorkou Vlčkovou osobně setkat. Takže paní doktorka Olga Vlčková bude ředitelkou centra? Bude vedoucí toho centra zatím na půl úvazku, jakmile finance z projektu budou uvolněny. Ale už právě kooperuje s panem Čeňkem Růžičkou, předsedou výboru pro odškodnění romského holokaustu, s jehož větším zapojením do projektu se samozřejmě počítá od začátku, takže oni už jsou teď, myslím, v takové docela velmi jako pružné komunikaci. Netoužili jste potom, aby centrum vedl někdo z romské komunity? To jsme toužili.
To jsme velmi toužili. A u výběrového řízení jsme se snažili k tomu přihlížet, ale těch kandidátů romských nebylo mnoho a nepodařilo se zatím vybrat dostatečně zkušeného kandidáta, takže možná je to otázka budoucnosti. Máme tam nějaké mladé naděje, které ještě potřebují získat zkušenosti. No. Tak vám přeju mnoho štěstí a děkuju za rozhovor. Já vám taky děkuju. Mějte se dobře. Na viděnou.